Dára, vítám vás u hry Vanish, což je jedna z nejhorších hororovek, kterou znám, takže... Jedná se teda o hororovku, kdy budeme procházet vlastně nějaký podzemní komplex, budou to nějaké kanály, a občas nás tam byly nahánět pěkná svině. A chtěla jsem to natáčet už předtím na notebooku, ale v ten moment to prostě nešlo rozjet a sekalo se to, protože ty místnosti a ty tunely jsou náhodně generované. Takže to bude zajímavé. Každopádně tam bude muset najít nějakou místnost, kde budou nějaké, já teďka nevím, jestli mašiny nebo prostě něco, co nám pomůže odejít. Ale ta cesta k té místnosti je taky generovaná a celá ta místnost je generovaná, takže to pravděpodobně vůbec nenajdeme a budeme mít víc pokusů na tuhle hru, takže uvidíme. Dáme tady ten první. Dáme hrát. Grafiku to má fakt jako pěknou. A přitom se to odehrává v takovém malém prostředí, přitom je tam tma a všechno. Ptáčku! Nech toho. Opičko. Ježiši Kriste, tohle vůbec nevím, že bývalo. Takovýhle začátek, to je možná novinka. Už to bude takový půl rok, co jsem se na to naposledy díval. Je. Fajn, takže něco nás sem doneslo a hodilo a prostě nás to zavřelo tady za tyhle nepřekonatelné dveře. Ajeje. Dobře, VSAD normálně na chůzi. A, jo. Aha. Tak jo, myslím, že budeme kraučovat, jo, aby jsme se mohli... Ano, já vím, nech toho. No, co tady je, občas je tady tahle ta žárovička, občas narazíme na nějaký vzkaz, který bude na zdi. Od našeho, jo, můžeme takhle běžet. Od našeho, nevím jestli předchůdce. Myslím, že původní verze byla taková, že jsme se měli jít hledat strýce. Jo, ale... Tohle vždycky bouchá, jak se přiblížím k těm mřížím. Já myslím, že to je takový trošku zvukový indikátor toho, kde se nacházíme, takže po nás půjde ta potvora ošklivá a... Je tady slepá! Výborně! Já si to stlumím. Je, už to začíná. No a teďka leprc slyším jako. To zase nemůžeme prc slyšet, aby jsme věděli, kde kdo je. No, dá se teda před tou potvorou utéct samozřejmě. Ale bude to boj. A hlavně je to něco příšerného. Tady další mříž. Ne. Jo, teď jsme se k tomu nepřiblížili a neudělal to bordel, takže... Budu doufat, pak jsou to různá rozcestí a já nevím co. Třeba se nám to teďka nevygenerovalo, jo, takže já nevím. Někomu tady teče voda? Nesviť na mě. Mohli bychom najít nějaké psaníčko, co? Zasraná trubka. Aha. Tady se nám to větví. Jak máme takovýhle ten mírně oddálený pohled, tak to je vystrašená naše hlavní hrdinka nebo hrdina, kdo ví. Za co hrajeme? A když nás to bude honit, tak se ten pohled ještě tak víc jako protáhne a... Já jdu určitě blbě. A tady nějaký znak. Kurci, tohle je zase slepé. Co to je za znak? Já to... Dobře, snažíme si to zapamatovat, jo. A pak se když tak zorientujeme podle toho, ale já myslím, že nám to absolutně nepomůže, protože už na to nenarazíme. Nevím, kolik je hodin. Dáme tak 20 minut od teď. A uvidíme, kam dolezem, jestli se nic nestane zajímavého. Což teda tomu moc... No jasně! Rozcestí... Kam půjdeme? Já bych šla za žárovkou. Ticho. Hele, tady je šipka. A co když to je šipka jako falešná, která nás vede do pasti, no? Tak to jsme potom pěkně v prčicích. Já nevím, jestli ta potvora se hýbe, nebo se začne hýbat v ten moment, kdy nás jakoby uvidí. Ale jo, mám pocit, že ono to chodí někde tak různě, Ježišmarja.
Wow. Díra. Nice. Já to potřebuju jít. Tady vlastně po nás nemůže ta potvora. A s největší pravděpodobností dojdem do té místnosti, kde budou nějaké kotle a mašiny a snad cestama dostanem. A nebo nás to zavede někam jinam do jiné chodbičky a totálně zabloudíme. Počkej, to je rozcestí i tady. Já jdu doprava. Půjdem dál doprava. Tak ne, tak připůjdem doleva stejně. Kruciš. No a že by se to tady jako spojilo třeba? Že by to bylo jedno nakonec, kudy půjdeme? Nemám z toho dobrý pocit. Aha, východ, jasně. Ale to jsme na jiné chodbě, že jo? Nech toho. No, dobře, zkusíme to, ano. Trošku nám jako zvážněla hudba, takže... Která tam téměř není slyšet, on tam... Ježiši Kriste! On tam možná ten podkres není úplně, ale... Jo, šipka. A počkej, a proč je tohle zaškrtaná? Jo, takhle můžem tím rohem podvádět a koukat se. Ježiši. Kdyby si spletl cestu. To je on. Nasrat. Jdu pryč. Zkusíme tu druhou cestu. Pára ošklivá. Třeba teď jako vlítnem do pasti, jo? Nějaké jiné potvoře, já nevím. Wow, wow. S Bohem! Já nejdu ani do jednoho, vole, já jdu pryč. Počkej, jo, počkáme, jestli to sem půjde. Jak to bude vypadat? Ježi, bychom to obešli. A půjde ten debil, nebo ne? Haló? Hledneme rožkem, nevypadá to. Nebo že by šel tak pomalu? Ta hudba, no už jde. Ta hudba je fakt děsná. Prosím, nechoď do díry. Tam běž doprava, děkuji. Jo, tak ho zkusíme obejít, jo? Já ještě radši počkám. Počkáme, než obejde, odejde, nebo co. Já vždycky si nakláním, kde byl, ale... A je mi pravda, že jde pryč. Tam něco prasklo za mnou. Pojď, pojď, chlapče. Já nevím, kolik jich tu je, jo? Já mám takový pocit, že oni jsou taky jako generovaní a jich tam třeba pět. A vlastně víceméně narážíte na... Je, na papírek první. R. Džuzena. Ježiš, to jste mi pomohli, takže je tam možnost jít asi po žebříku a potřebujeme k tomu klíč. Pak jsou tam nějaké pumpy. A dole je prostě nějaký generátor. To jste mi pomohli. Do prdele. Jak se omlouvám, že jsem taková načervenalá, prostě ta lampička svítí žlutě, ale chytá se to tu do červena úplně kompletně všechno, takže... Uvidíme, jak to edituju, nebo co s tím udělám. Aha, slepa. Dík moc. Takže... No asi s tím nic nenadělám, že jo? Ne, nedělej zvuky, blbečku. Najde nás patůrka, víš? Já nevím, asi bych se možná zkusila vrátit a jít jinou chodbičkou, takovou tou malou. Případně oni už se možná jako změnili i ty ostatní chodby, takže to bude úplně jinačí. Aha, no vidíte, že to je jinačí. Nedívej se dozadu, ok? Nebudu se koukat zpátky. Možná, že už je to generované a jde mi vlastně úplně jinudy. Budu doufat, že ano. Další papírek. Kaš. Nemyslím si, že můžu najít
Jo, že mě můžeš najít, nebo že mě to může najít v těchhle jako špinavých dírách. Viděl jsem to, jak to šlo a prostě prošlo to okolo, když jsem sledoval druhé. Myslím, že tady je to bezpečné. Buď v bezpečí, Hanku, Phil. Takže bychom hráli za Henka. A Phil je nějaký náš, no jasně, strýček nebo něco. A tady máme další slepou, jo? Takže vidíte, jak se to tu mění pěkně. Samozřejmě opět to budete mít v odkazu dole ke stažení, takže s radostí si to zahrajte. Je! Yeah! Ne, nezahrajte si to. Je to blbina. Odcházím! Jdeš tam, vole. Jdu pryč. Foj. Přestaňte s tím zvukem, už jsme v pohodě teďka. A toho Vado za mnou nemůže. Doufám. Jestli tady dali třeba nějaký jiný druh monstrum. Monstrumu? Proč se to klepe do prčic? Já chvilku počkám, až se uklidní situace, ano? Nebo ne? To je hnusný zvuk. Foj! No za mnou jít nemůže, tomu nevěřím. Spíš bude někde hrozně blízko tady a... Co je? Aha. My můžeme omdlít, že se té hlavní postavě udělá blbě. Tak to já nevím. A nebo se jakoby teďka třeba nacházíme úplně jinde. Nevypadá to nakonec. Kdyby byl konec, tak nás to čapne. Já mám takový pocit, že nás to bude odtahávat po zemi jakoby pryč. A během toho odtahávání tam naskočí titulky nebo něco takového. Fajn. No a tak to jsme tady zpátky. Máme ty papírky u sebe? Máme. No tak půjdeme do tmy. Proč ne? Musíme tmu, třeba to bude jediná bezpečná cesta. Aha, tak tady už se zase svítí a je to další papírek. A pořád nemůžu najít moje klíče, nebo cokoliv. Doufám, že... Jo, že dostáváš tyhle ty zprávy. File! Hank! Takže oni jsou to oba dva. Phil i Hank. A my jsme někdo úplně jiný. Nebo jsme tu zprávu psali my a už tady bloudíme tak dlouho, že už ani nevíme, jak se jmenujeme. To bude pravděpodobně ono. Ne, já myslím, že jsme teda třetí osoba v tom případě. Tu šipečku znám, nebo... Ne, hovno, neznám. Tady je modrá zpráva, takže to píše zase ten druhý, že jo? Jo, to píše Phil. Vem to, prosím tě. Cítím se, jako bych chodil v kruzích. A nebo prostě ty zdi se musí jakoby hýbat. Kde je krucinál? Jasně, vodní pumpa. Phil. Jo, takže on našel ten pokoj, prostě kde je ta vodní pumpa, nebo prostě ten tu místnost. Teď ji nemůže najít, protože se ty místnosti tady kompletně přesunujou. Co to tam bylo, to černé na zemi? To je voda. Mě sere, že ťapeme ve vodě. Nás ta potvora najde, že jo? Jinak hráli jste Monstrum, což je poměrně nová hororovka teďka. Vlastně máte tam úkolem se dostat z obrovského komplexu lodního. S tím, že tam jsou opět generované ty předměty, prostě to, kam se jako umístí. A máte na to tři způsoby, ale musíte vždycky na každý ten způsob najít určité itemy a máte samozřejmě omezený jakoby inventář. Takže například na to, abyste mohli z té lodi uplout nějakým. Hele! Klíče mám. Mám klíče. Nebo ne, hovno, mám světýlko. Nemám klíče, mám světýlko. Do prčic, já chci klíče. No, chtěla jsem říct, že je tady mané, viď? Ne, to nebudu chodit dolů.
No, chtěla jsem říct, teď nevím, s kým jsem přišla. Asi s tadyma. Jo, byla tam ta helma na zemi. No, že máte vlastně tři způsoby, jak odejít potom z té lodi v té hře Monstrum. Můžete jakoby odletět vrtulníkem, odplout... Kurva slepa. Odplout nějakým prostě záchranným člunem. No tak, a teď jsme v hajzlu, ale... Prosím, já to nejsem! A nebo je tam ještě třetí způsob, teď si nevzpomenu jaký, protože jsem tady ve stresu. Joj! No nějak ponorkou nebo něco. No a jde o to, že prostě vy máte omezený inventář a potřebujete třeba tři předměty na každý ten způsob, ale těch předmětů tam pochopitelně najdete víc, třeba 9. A je to hrozné bludiště, teď jsou tam tři potvory, které se jako různě mění a já nevím co. Máte šanci, že uvidíte jinou během každého jakoby průchodu. No a je to něco tak příšerného, že si říkám, že na to budu sbírat odvahu ještě hodně dlouho, ale chci vám to někdy natočit určitě. Ale teď fakt jako ne. Každopádně mi řekněte, jestli jste to hráli nebo jste sledovali nějaké let's play, případně streamy, protože to občas mrknu. Ale že bych z toho byla nějak moudrá, se říct nedá. Tak teď já nevím, kam šel ten hajzl. Jo, tak jsme si zlomili tyčinku. Nebo prst, co jsi zlomil? Jo, takhle. Máme penambru. Jo, další slepa. Jaha! Já to nevím, jak to mám vypnout. Ty vole. Už to začíná, začínám řvát u hororovek, to snad ne, já nechci být PewDiePie. Nebo kdokoliv mu podobný. Nejsem tu, nejsem, běž pryč, kšá. Shit. Tak to vypadá, že ta potvora je snad jako slepá. A asi nás teda identifikuje podle zvuku. Víte, co by byl průser, kdyby mě identifikoval podle zvuku z mikrofonu? Já jich mluvila, nebo zařvala. V ten moment by na mě přeběhly tři, že jo? Jak to mám tady dát, vole? Já se jdu schovat sem. Tady mě nemůže najít, ne? Jo, ne? Do prdele! Já nevím, kam mám jít. Fajn, zkusím to sem. Jo, jo, dobře. Tady je taky slepá. Máme tu tři, teda dvě slepé uličky. Tady můžeme skočit dolů a zabít se tím pravděpodobně. Já teda zkusím jít sem, jo? Tady jsme ještě podle mě nebyli. Jestli jo, tak je to průser. Já se chci podívat, jestli to je slepé taky, ale nejde to vidět, bohužel. No, jasně, že to je slepé. Já radši počkám, jo? Ne, to slyším svoje kroky. To je to, že třetí slepá. Tím pádem... Tady bude cesta. Někde. To dává smysl. Do prdele! Já nechci, aby šel za mnou ten hajzl. To je pára debilní. Jako fakt asi budeme sedět tady. S kama jsme přišli, no? Tady je ta helma. Ach, bože. No, tady to vypadá, že to půjde snad někam dál. Máme teda glow sticky, jo? Takže máme světýlka, máme ty svítící tyčinky lámající. Ale nemáme žádný klíč ani nic. Ani nový papírek momentálně. Radši chvilku půjde takhle v krauči, jo? Protože... Oh. Papírek. Nice. Já myslím, že to nebude taková sviněrna, ne? Aby mi to během čtení papírku... jak si to... Ne, nelámej to, debilku. No, hele, tam je ta džuzna. Hank, kde jsi? Henku, kde jsi? Dostáváš moje vzkazy?
Nevím, už jako nevím, kde jsem. Myslím, že je tu něco dole s námi. To je pravda. Stále se dívám, jako stále hledám tu vodní pumpu, nebo prostě ten pokoj s tou vodní pumpou. A jasně, aby nám to pomohlo v hledání klíčů. Phil. Dobře, já se tady nenápadně odkradu pryč. Čau. A doufám, že někam dojdem. Každopádně, kdyby se nám to nepovedlo teď dohrát, jakože s největší pravděpodobností nepovede, tak rozhodně nečekejte, že hned bude další pokus. Já jako budu zase na to sbírat chvilku nervy. Vím, že víceméně to, že mi to nešlo na notebooku, bylo takovou jako cenou útěchy, že to nemusím hrát. Jo, takže... Aha. A to chci ještě někdy natočit ten Nightmare House 2 a jedničku a... To Grey by se taky někdy mohlo dotočit, že jo? To bude ještě průser. Dobrý, tady to vypadá zatím v pohodě. Žádná boční cestička, žádné rozdvojování. Za náma to jít nemůže, to je taky paráda. No a tady koukám, že už máme jako východ. Tady je zase jako rožek. Já jsem ráda, že nás nezabijou ty dráty. No, tak teď je otázkou. Kudy půjdem? Já to zkusím tady. Tady, hele, vodní pumpy. Já se skrčím, jo, radši. Nemám z toho dobrý pocit. Mobile neštve mě teď. Rikinko, ty taky ne. Jo, už ti zase dosvítila ta... No, papír, další papír. Ty už na to nemáš místo? Vem ten papír. No, vidíš, že to jde. Myslím, že jsem jenom něco viděl s... Nechodil bych tam být tebou. Vypadá to jako obrovská krysa nebo pták. Něco divného, Hank. A to, co my potkáváme, je co mi řekni. To je nějaká žížela? Hele, hele, někam se dostáváme. Proč tam lezu, když nás varuje týpek? Třeba už to tam není, už to hoduje na Henkovi nebo na Filovi, to by bylo fajn. Pokud nejsem jeden z nich. A pozor na kytičky. Mně se nelíbí ta hudba. Ty tady lítají takové částečky prachu nebo něčeho. Je. To není dobrý. Není to dobrý. Svít, lampičko, prosím, svít. Já vím, že bych měla rozsvítit tu tyčinku, ale já nechci. Ticho! Ticho psycho, zvuku, hudbo a všechno. Je. Prdele. Já vám to dám schválně nahlas, ať to pěkně slyšíte, ale ať se taky pěkně leknete. Pardon. Promiň, Heli. Dostáváme se někam jinam. Fajn, tohle by mohla být ta místnost s těma vodníma pumpama. Co je to tady na zemi? To jsou ty klíče. A teď mi řekněte, od čeho ty klíče jsou, protože to jste mi taky jako úplně neřekli. Půjdeme touhle cestou, já nevím, jestli to je dobrý nápad. To bude asi slepé, co? A za náma půjde ten hajzl. Jasně. Dobře, takže já chvilku... Jo, už jde tady. Neprosím tě, nech mě. Kša. Jsi fešák, ale běž pryč. Aha. Dobře, máme klíče, ale nevíme, kde je použít. To je výborný. Do řiti.
No, já počítám s tím, že tady umřem, jo? Takže když umřem, tak se prostě stane. Tam jsme přišli. A já teď nevím, kam jít. Jestli mám zkusit tady tu cestu? Co je tady? Je tady něco, ale tady to vypadá možná na cestu další. To by nemuselo být úplně k zahození, co? Nebo je to další slepá ulička? Jo. Prosím. No jasně, že to je slepé. Tak já tu zase počkám, jo? No jasně, že jde za mnou. Nechoď párečku, běž zpátky, čau. Běž, běž. Jo, takže teďka se teleportoval, to vypadá. Tam zmizel normálně. Já doufám, že tady nechodí jakoby neviditelný teďka. Že se nerozbila nějak textura. Že ten po mně půjde. Ale tady má teda ne. Zkusíme tu třetí cestu. Případně se vrátíme, jestli nám dá tu možnost pán, protože pravděpodobně nás zabije. To lítání much, nebo to bzu... No jasně. Bzučení se mi taky nelíbí. Proč jsem se nepoučila? Běž pryč. Proč jsem se nepoučila, až jdu do té třetí cesty, když vím, že bude pravděpodobně slepa? Teď se neteleportuje, to je dobrý. Go, vidíme v rohu, to je taky dobrý. Dobrý. Já ještě chvilku počkám. Jo, teď už je to těch 20 minut, ale něco se děje, takže to nebudu utínat samozřejmě. Utnem to, když chcípnem. Případně, když to dohrajeme, jo, což by bylo úplně to nejlepší řešení, ale nevěřím tomu. Jinak, prosím vás, nedivte se, že melu sračky. To se prostě děje, když se člověk bojí. Schovej se. Kruci! Mě musel slyšet hajzl, nebo já nevím. Je tam? Nevidím brošku. Jseš tam, ty hovado, ošklivé. Ještě jdu v krauči, ty vole. Nechte mě být. Prosím. Prostě mám klíče a nevím, kam je použít. Jako dalo by se to na ty úplně úvodní dveře, ale já si stejně nemyslím. Počkej, vlastně mi, jak nám to načrtnul na tom papírku. Tak, to někdo někde šlapal. Tak, my se musíme dostat k nějakému... tomu. Ladder, jak se to řekne česky. K žebříku. A tam ty klíče budeme potřebovat. Takže se jako dostaneme na povrch z tady těch hnusných kanálů. Je. Teď jsem to asi posrala, co? Že jdu pomalu. Prosím, tady není žádná zacházka? Není. Každopádně po nás nevyběhl, to je hlavní. Prosím, vygenerujte mi nějakou zacházku někde. Nebo jako to mám jít úplně... Já nevím, kam mám jít. To jsme zase tady, no. Duři ti ti ti. No jenže tohle je všechno slepý. Je blbost tady chodit. Já to zkusím. Třeba se to přegenerovalo jinak. Ale nevěřím tomu. A co s ním mám jako jinak dělat, mi řekněte, když... Wow! Se to zasypalo. Co teď mám dělat? To nevím ani, že se tady může stát. Teď se já to risknu. Tady to proběhnem. Pokud po nás půjde, tak se prostě bohužel stane, ale... Já tam nechudu. Oh. Hele, chlape, prosím tě, ale hlavně se nezhroutil. Polou... Kurňa drát! A má mě. Každopádně se tam psalo, že máme následovat trubky, jo, takhle to vypadá, když umřem.
prostě nás tahají po zemi. Tak jo, tohle byl jeden z pokusů. Vinish, já doufám, že jednou to dáme a budu to mít z krku. Každopádně to 100% dohrát chci. A řekněte mi, jestli byste si to zahráli nebo ne, protože tohle je fakt něco příšerného. Já vím, už je to profláklé a natáčela to spousta lidí, ale tak tady vidíte, že to prostě na natáčení je stvořené přímo. Tak jo, já vám teda děkuju za pozornost a mějte se. Čau.